19 podnikatelů v Moravskoslezském kraji získalo cenu spokojeného zákazníka a jedna z nich patří cukrárně Bastien Café z Bohumína. Proto dnes vítám její vedoucí Terezu Kulendíkovou. Ahoj Terezo, vítám tě. Ahoj. Než jsi sem šla k nám do studia, tak co jste právě vyráběli? A už tak trochu narážím na to, co máme tady na stole. Tak my jsme vyráběli dortík, samozřejmě těch dortíků děláme denně víc, ale tak snažili jsme se nějakým způsobem, ať vám tady uděláme radost a přiblížíme tady to vysílání, do kterého jdu. Já jenom pro diváka popíšu, že je tam všechno, jsou tam loga našich pořadů. Ten dort už na první pohled vypadá jako opravdu do posledního detailu provedená rukodělná práce a to se nepletu. To se nepleteš. Všechno si v cukrárně pečeme sami, děláme korpusy, mícháme krémy, takže opravdu holky od prvopočátku ten dortík vlastně vyrobili, nakreslili, udělali všechno prostě sami. Takže taková cukrářka musí být i zdatná výtvarnice, bez toho to nepůjde, protože i maluje. Ano, i maluje, nejenom, že musí být zdatná výtvarnice, určitě v sobě to musí nějakým způsobem mít, protože je to o nějakém talentu, který prostě ten člověk má. A když ho prostě nemá, může dělat cokoliv, ale bohužel to prostě nejde. Dobrý dort nebo zákusek, jak se ukázalo na vašem příkladu, může být opravdu cestou k ocenění. Vy jste toho tady tím důkazem. Kdo podal nominaci, už se to ví? No to nevíme, bohužel. Když jsme se to nějakým způsobem snažili zjistit, tak se nám to nepovedlo, takže tímto děkuju někomu a nevím komu, ale jsme rádi, že to tak teda dopadlo. Nemyslím si jenom, že to je dobrým dortíkem, možná, že to je i prostředím, které tam máme, že tam máme prostě koutek dětí, maminky chodí, holky jsou na ně hodné, snažíme se vyjít lidem vstříc, takže možná i tím to bude. Národní ceny spokojený zákazník se udělovaly po 21. Jde o prestižní záležitost. Tak podle toho, co se v našem okolí v současné době děje, tak asi ano. Je fakt, že do v podstatě, než jsme tuto cenu vyhráli, tak jsme o ní moc nevěděli, ani nás nenapadlo, že v tomhle můžeme být nějakým způsobem umístění, nebo že nás tam někdo navrhne. V podstatě to probíhalo tak, že lidé nějaké firmy nominovali v různých oborech, byli tam třeba, já nevím, podlaháři, výroby sýrů, prostě kosmetičky, jo, bylo to opravdu různorodé. Potom zasedla nějaká nominační komise z různých statutárních orgánů z celého Moravskoslezského kraje, možná, že i z většího okolí, což opravdu nevím, a vybrali právě ty firmy, které jim to ocenění dali. Vyhlášením probíhalo v prostorách krajského úřadu a ceny předával náměstek hejtmana Jakub Unucka. Jak slaví cukrářky takové ocenění? Dortem? Dortem. Je fakt, že když jsem z toho ocenění přijela, tak kavárna byla v plném provozu, takže moc času nebylo. Přiťukli jsme si skleničkou šampáňa a velké oslavy teprve proběhnou, kdy holky budeme spolu společně s holkama na něco dobrého slaného k jídlu. No, teď jsme na to narazili, mě totiž zajímá, jestli jako cukrářka má vůbec chuť na to dát si zákusek nebo dortík podobně, jako třeba řeznice si málo kdy dá k svačeně třeba krájený salám, anebo pracovnice prodavačka v lahůdkách třeba vlašák. U nás to je tak, že máme chuť, máme pořád chuť, zkoušíme, nejenom, že musíme zkoušet ty různé krémy a prostě co dáváme do toho prodeje, jak už nové výrobky nebo takové ty klasické, tak a i kolikrát se stane, že prostě si dáme to kafe a zákusek k tomu, protože víme, že to prostě je dobré a že prostě nám to chutná. Jak dlouho, Terezo, funguje v Bohumíně Bastien Café a připomeň divákům, jaký je váš koncept? Tak Bastien Café funguje v Bohumíně od roku 2015, takže už máme v podstatě 7 let. Původně to teda měla být nějaká kavárnička, kde si přijdou maminky sednout s dítětem, které si pohraje v dětské herničce a maminky si odpočinou u dobré kávy, dobrého zákusku. Takže já myslím, že toho konceptu se celkem držíme. Netušili jsme, jakým způsobem se nám až rozjede prodej dortu, což je super, takže vlastně od rána do večera pečeme a tím pádem se ten koncept trošinku změnil, ale jinak pořád původně to platí. Je moravskoslezský zákazník, konzument dortíku hodně náročný? Tak to záleží zákazník od zákazníka, jo, protože někteří jsou nároční, někteří nejsou, někteří si vyhledávají právě ty speciality, které prostě se snažíme taky dělat, ale taky jsou lidé, kteří prostě jdou po té klasice a prostě nic jiného nechcou ani vyzkoušet. Co momentálně spíš převládá? Jak vy to cítíte jako cukrářky? Jestli touha potom objednat si nějakou novou věc, která je takzvaně trendy, jak se říká? A nebo spíš se třeba vracejí recepty našich babiček, prababiček?
Tak je to různé, jo. Spíš třeba u těch mladých lidí jde vidět, že prostě jdou po těch trendech, chcou ty dortíky jinak modelované, chcou je jinak prostě pomazané, nechcou už potahované dorty. Zase oproti tomu, když přijde třeba starší člověk, tak jde po těch klasických dezertech, které jako, když máme třeba ten retro týden, tak se tam můžou opravdu jakože naženou lidi z celého okolí, protože mají rádi tu klasiku, takže opravdu je to zákazník od zákazníka, ale ta doba prostě si taky žádá své, teď je hodně cukrařina, bych řekla, populární na vzestupu, že? Takže právě lidi to chcou ochutnávat, chcou to prostě zkoušet, tak je to fajn. I díky show Peče celá země, díky show České televize se o cukrařině opravdu hodně mluví. Mluví se o pečení, rodiny znovu začínají doma péct, ale ještě k vám, protože ta cukrařina, to je opravdu umění. Jaký nejvíc kuriózní dort, možná největší, nebo opravdu ten kuriózní jste kdy dělali? Takže největší dort jsme dělali asi 18-kilový čtyřpatrový dort na svatbu samozřejmě a potom kuriozní, no tak jak jsem říkala, teď třeba budeme dělat hrobku, nebo už jsme dělali hovínko s mouchama a je to prostě různé. Někteří lidi chcou prostě něco zvláštního, někteří jdou po té klasice. Jak se to stane, nebo jak přijímáte takovou objednávku, když přijde zákazník a řekne, paní Terezo, já bych potřeboval dort k narozeninám, bude to recese ve tvaru exkrementu, tak jako jak na to reagujete? No, tak reagujeme na to tak, že se seběhneme celá kavárna, společně se tomu zasmějeme, vymyslíme, jak by to mělo být a nejlíp to vypadat, chutnat, takže je to spíš taková srandovní vždycky objednávka, které máme velmi rádi. Ceny šly aktuálně velmi nahoru, trošku zvážníme v tom rozhovoru, protože to si divák zkrátka zákazník všimne, že všechno zdražilo od másla až po mouku. Cítíte tlak třeba ze strany zákazníků na to, aby se ty dorty eventuálně i zákusky trochu ošidily, aby ta cena byla nižší nebo aby se udržela levnější? Tak u nás zrovna teda ne. Musím říct, že my máme zákazníky, kteří jdou po té kvalitě spíš, takže vlastně ví, kolik co stojí a za ten dortík si zaplatí. Já myslím, že ten svět je hnán v současné době do takové situace, kde snižuje prostě náklady, aby prostě přežili ti lidi, ale opravdu my ne. Já nejsem toho zastánce a prostě pokud to nepůjde a nebude se to prodávat za ty peníze, které se to má, abychom my přežili aspoň a žádné velké zisky z toho opravdu teď nejsou, takže to radši dělat nebudem. Terezo, ruku na srdce, co tebe a tvé kolegyně, protože jste ryze dívčí kolektiv, přivedlo k tomu, že propadnete světu cukrařiny? Tak je to asi tím, že prostě rádi pečeme, děláme to rádi. Je fakt, že v kavárně máme jenom jednu cukrářku, ostatní holky jsou takové, které třeba doma pekly, práce je prostě bavila, sami se v tom zdokonalujou, sami to zkoušejí a prostě opravdu to dělají rádi. Taky hodně je na tom, že máme velmi dobrý kolektiv práci, což bych možná vyzdvihla, takže holky tam chodí prostě rádi s úsměvem a máme tam srandu a to je taky důležité. No ale ryze dívčí kolektiv, žádný cukrář se v Bohumíně zatím nenašel? Zatím ne, teda, který by to s náma taky vydržel, ale měli jsme dva učně, kluky, kteří teda bohužel nějak asi nebyli rádi v tomto oboru, nicméně jednomu z nich se podařilo i vyučit, ale jinak nejsou prostě chlapi, no. Tady v Bohumíně asi rozhodně ne. Když třeba jezdíme na veletrhy do Polska různě, tak tam je plno cukrářů. Takže třeba se jednou nějaký najde a cukrárně se objeví. Myslím si, že velmi zajímavou zkušeností pro vás bylo to, když jste děti z mateřinky vzali do svého provozu a ukázali jim, jak dorty vznikají. Možná bychom o tom mohli více povědět. Co to bylo za akci, za projekt? Tak bylo to vlastně ze školky, nevím, jak to teda školka měla udělané, domluvili jsme se, že přijde s dětma a my jim ukážeme něco z našeho oboru. Děti s náma pekly, dělali jsme, já nevím, cupcakey tenkrát, různé cake popsy, musím říct, že dětem se to strašně líbilo, viděla jsem pak ohlasy od rodičů, kteří nám teda jako chodili děkovat, že děti byly spokojené, šťastné, od té doby jim třeba některé chtěli i doma pomáhat, zase jiné třeba někdy nerozbíjeli vajíčko, tak si to u nás vyzkoušeli, což bylo fajn. Ráda bych víc takových akcí, ale bohužel na to není čas, to nepřetržitém provozu, ale už se nám tam něco rysuje, takže v prosinci tam přivítáme další děti, takže v pohodě, kdyby nějaká školka chtěla, ať se zkusí ozvat. Je to o tom, že malý Bohumíňáček je dítě mlsné? Co mají rádi? No, v Bohumíně mají děti rádi hlavně makronky, čokoládky, opravdu takové ty věci, které jsou pro ně, ale kolikrát i zákusek si dají.
Vy jste se jako cukrářky a pekařky nějakým způsobem dostali do povědomí široké veřejnosti díky tomu, že čas od času vás, Terezo, a tvé kolegyně můžeme vídávat v pořadu České televize Dobré ráno. Jak se to stane, že cukrářky z Bohumína můžou ukázat své umění celé České republice? No, pro nás je takový velký zázrak, takže jsme velmi rádi za to, ale asi si všimli naší práce, pozvali si nás do studia a od té doby teda už tam několik let dojíždíme a pečeme. Je to pro vás zajímavá zkušenost a propo, co už jste všechno stihli národu českému, moravskému a slezskému ukázat? Tak za tu dobu, co tam jsme, už jsme jim ukázali opravdu hodně. Pekli jsme od paleného těsta, prostě přes zeleninové dorty, linecké, prostě klasické zákusky, moderní cukrařinu, francouzské dezerty, skleničkové dezerty, prostě úplně všechno. A stane se, že třeba v přímém přenosu ne všechno se úplně podaří a zkrátka se to pokazí? Pořád. Stává se nám to opravdu pořád. Je to tím, že prostě je to jiné prostředí, není tam pořádná trouba, není tam umyvadlo, není tam pořádná lednice, takže se nám zdrcávají krémy. Jo, musíte mít všechno sebou, jednou holky třeba vajíčka zapomněly, takže fakt jako je to, musíte tam improvizovat na tom místě. Je nějaký zákusek nebo typ dortu, který jako cukrářky z nějakého důvodu jako moc třeba nemusíte? No, to jsem řešila s holkama, jestli to tak mají, a právě každá něco jiného, jo. Je to asi obecně o člověku, že jedna ráda peče, já nevím, pusinky, druhá zase ne, jedna vaří ráda karamel, další zase ne. Takže je to opravdu obecně, ale vždycky, když ta řada na vás přijde, tak to musíte udělat. No a teda ta oslava bude s něčím slaným, takže co si dáte dobrého? Dáme si husičku. Takže vám budeme přát dobrou chuť. Děkuji za návštěvu v dnešním studiu B a hlavně blahopřeju k tomu ocenění. Mým hostem byla Tereza Kulendíková z bohumínské cukrárny Bastien Café, která získala ocenění v rámci ankety Spokojený zákazník. Terezo, díky za rozhovor. Děkuju. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.